Já jsem Manuel. A toto je video, že tadyhle je ten nový event a toto je jak získáte tu Steel Crown a zároveň tuto Nerf Zombie Strike Reboot ve hře Atle of Lost Souls. Toto video se velice omlouvám, ale toto video asi bude hodně dlouhé, já to budu dělat na 20 minut, protože jinak to hrozně dlouho trvá, když to je před víc než 20 minut, tak to hrozně trvá na upload na YouTube. A abych nezapomněl, hlavním sponzorem je tady Nerf a předem se taky omlouvám za to, že toto video asi vyjde docela později a bude asi rozdělen na toto video na tři části, protože kvůli těm 20 minutám. A taky se omlouvám, že to video vydám vám i docela později, když už tenhle event bude skoro končit. Teď kone 29.10.2017 20 hodin 59 minut, takže to fakt není úplně skvělý. No ale co se dá dělat. No tak jdeme na to a zahrajeme si tadyhle novou Halloween. Toto video asi bude fakt rozděleno na víc dílů. OK, tak jdeme kliknout na play. Ježiš, to je dlouhý název. Koukám, když se tady teď připojuju. No, hele, Badges Overhead znetka za to, že jsem se připojím. No, ale to není ten Badges Overhead z toho Halloween. Ano, toto hra je docela dost takový jako na Halloween. Oh, a hnedka tady ze začátku máme koukám trailer. OK. Jo, a dole nám to něco píše, akorát se musíme promluvit s nějakým je only, já bych vám to možná mohl dát i takhle dolů. OK, tak koukám, že jsme ve hře a tady ta holka už to má tu věc. A nevím, proč nemůžu otáčet kamerou. A OK, dobře. Ani tady ji nemůžu otáčet, počkat. Jo. Jo, tady máme ten event. Jo, jasně, už můžeme. Koukám, že tadyhle ta holka už má ten event, takže tak. Koukám, že tadyhle máme to. Ha. A tadyhle je můj fake Dominus. OK, tadyhle máme rovnou ten event a hele, tady máme i mapu. Vůbec to nechápu. No. Menu open more. Oh. No, každopádně už jsem takhle utratil svým kecáním na začátku eventu 3 minuty a teďkon 10 sekund plus intro a tak, no tak bychom se měli vydat na ten event. OK, takže musíme jít do tamtoho baráku. Takhle vystoupám. A jít k těmto dveřím. A máme tady čekat. O, tak či timelapse. Já bych to asi... Jo, načítá se to. Já bych radši toto... No, tak to jsem měl blbost. Omlouvám se za tohle z toho. Natačím to teď hodně pitomým způsobem, protože mám telefon a natáčím přes to obrazovku na počítač. Takže velice pitomý a koukám, že tadyhle už máme ten
trailer a vy to asi stejně nevidíte. No, takže se za to omlouvám, já vám to asi takhle přidržím, protože já ani nevím, co tam je napsaný úplně původně. Doufám, že vy to máte aspoň taky nějak kvalitnější. Omlouvám se za to, že to nebude úplně kvalitní. No a tadyhle bychom měli prý sbírat nějaké lepky, aby jsme se dostali do teleportálu. Asi je smůla, že na to tadyhle jsem sám. No, mám tadyhle tuto věc. Ne, nejsem tady sám, je tady ještě nikdo. Jo, tato lepka. Jo, něco nám to tam ještě píše. OK. Takže, dobře, sebrali jsme ji. Asi tak cca hádám. No a já bych asi šel tudy. Hele, tady máme, tady někdo je. Nemáme si s ním promluvit? Jo. You enjoy... Ne, neužívám si tu hru. Protože to dělám docela pitomně brzy. Já jsem se tady vyhlekl. No, každopádně, my musíme teďkon najít další ty věci. A tři lepky. Tady je spousta, nemůžeme si žádnou vzít. Je tady dohromady 10 hráčů. A teďkon jsem asi zjistil, že čím víc hráčů tadyhle je, tak ono to nadává ani smysl. Tady jsou stopy červené medvěda. Hele, tady máme ten portál. A tady máme další. No, podle mě asi spíš musíme sebrat asi tři ty lepky. No, co se stane, když půjdu do teleportálu? Načtá se to. A Prosím. Jo, potom bychom měli jít prý asi k nějakým pánu. Jo, potom máme tadyhle takhle tohle a máme jít k nějakému pánovi a ten nám dá quest. A musíme splnit totiž ten quest, který nám dá. Ano. Dobře. Tak já tady řeknu, no ale tohle to tady každopádně mám. No, každopádně, nevím proč skoro celé toto video říkám každopádně. Takže, no ale každopádně bychom měli dát každopádně ten quest. A každopádně, vy asi na tohle to nevidíte, ale každopádně já se za to omlouvám. Ok, tadyhle je blablabla. Omlouvám se, že na to nevidíte, no už bych si myslel, hele, Findus Lover, ok, musíme najít nějaký sohovel, omlouvám se za můj česko-tatarštinu, protože, no, vlastně česky mluvím takhle normálně, no, ale jako, anglicko-tatarštinu, protože to není fakt dobrý. Koukám, že to trvá už 8 minut, toto video, takže to není dobrý. OK. Takže, musíme jít k této budově a potom se tam vrátit a potom plnit nějaké questy s těma vycpanýma duchama. Asi. No, každopádně půjdeme sem. Run to Horse. Horses Man, to je, kdo mi řekněte. Podle mě to je spíš ten začáteční, ten, s kým jsme mluvili, asi. Nevím. Ale fakt se netěším, až nás bude pronásledovat jedna velká příšera tadyhle přes celou mapu. To fakt ne. A furt chodí teleportál. Jo, Horses Man, to je tenhle. Je tak to je dobrý. Sajem, Givus, Sekund, Tat. O, Mission Complete. OK. No ale my
od něj tady musíme vzít další nějakou misi a to budeme muset jít k nějakému pánovi tadyhle, musíme sehnat taky klíč oka, no nějak to tadyhle budu muset najít, to podle mě, já ani nevím, kde on je, jmenuje se nějaký Samuel, no to umím normálně přečíst, no v tadyhle té mapě, proč to nemůžu víc oddálit, tohle je max oddálený, no tadyhle je Colin, Samuel, tam spíš ani není, ne? Ne, tam bude to honění, to ne. Potřebuju Samuela. Takže se vrátíme znova, teda tam na začátek, já to tady mám proběhnu. Není tamhle někde Samuel, není. Omlouvám se za to, že to tady docela dost asi dlouho budu hledat. No, ale tak. Oh, tady je nějaký auto. A tady taky. To jsou takový spíš kočáry bez koně. No, tadyhle je ten, co nám dával tu misi. A kde pak je Samuel? To je celý zajímavý. Tadyhle. Tady je nějaký Nikolas. Nepotřebujeme Samuela. Mi nám dal ten... Hele, není tamhle. Má tam takový otazník, takže bychom asi k němu měli jít. No, každopádně nevím, jestli si mám brát tu Lucernu nebo ne, jenom trochu s kým svítíme, přitom tady... Jo, je to Samuel. Dobře. Blablabla. Vůbec nerozumím a omlouvám se za to, že vy to tam ani moc nevidíte. A... Takže blablabla. OK, takže už jsme si s ním promluvili. A teď budeme muset jít tadyhle po té cestě a jít k nějakému Colinovi. OK, tak tam půjdem. Koukám, že to video má už 11 minut plus intro. Takže tak. A ten by měl být tadyhle. To si ještě pamatuju, ale na některé věci fakt ne, ty se ještě musím tadyhle kouknout. OK, tadyhle ho máme, tak si s ním promluvíme. Jo, musíme. Oh, ale ty animace jeho pusy. Tohle musím vývořit, já řekl pochválit. OK, tak jsme si s ním teď promluvili. A teď budeme muset jít za Trevorem, který se nachází na té farmě. A tadyhle máme reklamu. Klidně nám na to posvítím. Nerf Dreaboot, což je hlavní sponsor tohle z toho Nerf eventu a Dreaboot zrovna, že to asi nějak nově vytvořili, no prostě děláme na to reklamu asi všichni, co děláme eventy, kupte si to, kolik to stojí, to nevím, ale asi to je hodně drahý. No, tak já bych teda jsem říkal, že už nebudu říkat slovo každopádně. Nic jste neslyšeli, takže už v tomto videu si dám u sebe challenge. Nebudu říkat slovo každopádně, protože... Jo, no to tam bude honit oka. No, tak si s ním tady promluvíme. Jo, takže... Ne, to po mně nechtějte. Ne, fakt ne. Koukejte. Ne, počkat. My máme... Ne, já si vzpomínám. My máme jít totiž tam úplně na začátek. No. OK, omlouvám se za to, že teď to natáčím. Znova, protože už to byl limit. No, takže půjdeme za ním a toto jsou docela dost pitomý podmínky, takže, no ale jo, máme tam takový jako
seškrtnutý, že už ten event tam má. OK. Takže půjdeme sem. Horses man. Tak a promluvíme se s ním. A tak. Jo, mission complete the key. Takže klíč máme splněný, OK. A teď budeme muset jít zase za Nikolasem a ten nám dá zase nějaký quest. A jo, tady máme jo, fixčík. Tak ten event nesnáším, neužívám si tu hru. Dobře, tak vyjavit. Tak a odsepneme tady a máme tady The Floaty. No tak tohle to bude docela dlouhá cesta, protože my budeme muset jít k nějakému stanu, kde je nějaká pletna tamhle. Americká vlajka. Tak sem půjdem. Nevím, proč mi zase se vyplo na OK, musel jsem vymazat ještě jedno video předtím, protože nevím proč. OK, já už jsem já už to nemůžu říkat, počka. Semhle nemám jít. Jo, my máme jít totiž tamhle za tu řeku. OK. Takže půjdem. Koukám, že je tu max hráčů. Takže bych to takhle přeskočil. A takhle přeskočil. Oh, ani jsme se nenamočili. To je dobrý. A máme jít semhle. A hele. Flétna. Jo. Oh, máme. Možná bych mohl zapnout zvuky. Ne, tak žádný zvuky zapínat nebudu, protože když jsem slyšel, že to je copyrightová hudba, takže je tak, ale jako tak na chvíli. Aby jsme slyšeli tadyhle to pískání tohle z toho, protože naštěstí ta copyrightová hudba je úplně mě pokychu, no tak každopádně tak už to vypneme, protože nechci mít problémy. Ani to podle mě ani moc nebylo, jenom to pískání flétny. OK, tak hádám, že se asi budeme muset, ano, go back to Nikolas. Máme se vrátit za tím Nikolasem. A tak. No, co to? Nevím, nechápu. No, už to nemůžu říkat. Kde pak je Nikolas? Jo, tamhle. Už nám to tam svítí, že ten quest máme splněnej. Tadyhle. Tak. Takže jo. Půjdeme takhle sem. Tak. Mission complete, máme flag. Tohle už bude pro toto video všechno. Sledujte další část. Loučím se s váma a bye bye bye. Tohle už bude pro toto video všechno. Sledujte další část. Loučím se s váma a bye bye bye.